Regina Husák podlehla Nikole Tomanové po setech 3-6, 4-6, tak jak byste zhodnotila to utkání? Tak nebyl to zlý zápas, hrála jsem docela slušně, ale asi lepší měla servis Gemi Tomanová a tak asi tak. V tom utkání bylo hodně dlouhých výměn, čekala jste to? Jo, tak hraje jako docela chce do toho chodit a rychle, tak vím, že musím s ní držet tempo a pak, keď mám šanci, taky to zakončit. Ve druhém setu jste byla break dole, ale měla jste dva breakboly, tak co chybělo k tomu, abyste je proměnila? No, asi ty returny. Ona servírovala a mohla jsem mít lepší returny. Určitě tam jako víc důraznic, keď na druhém servize třeba tam víc tak risknout. No. Tušíte už, jaký bude teď váš další tenisový plán? Tak určitě tady hraju 4 ještě a jinak ten příští týden v Praze taky budu hrát. Děkuju moc.